10 let podporujeme, vzděláváme, oceňujeme české podnikatelky. Věnovali byste pozornost ženě podnikatelce s ročním obratem téměř 54 miliardy korun? Není však jenom jedna, je jich přesně 938 v roce 2017. Za 10 let projektu Porota vybírala z celkového počtu 125 482 podnikatelek, kdy v semifinále soutěžilo 3487 žen, ze kterých vzešlo 428 finalistek. Podnikám více jak 20 let. Vidím skvělé české podnikatele a podnikatelky, kteří překonali hranici svého města, kraje nebo celé České republiky. Vidím podnikatele, kteří šli za svojí vizí nejenom ekonomickými úspěchy. Ocenění českých podnikatelek podporuje ženy, které 100% vlastní své firmy a reprezentují silné životní a podnikatelské příběhy. Jsou inspirací, představují transparentní podnikání a silné životní hodnoty. Projekt ukazuje na to, jak ženy zvládají skloubit své podnikatelské aktivity s péčí o děti a rodinným životem. Ocenění českých podnikatelek. Přímý přenos z České národní banky ze slavnostního gala večera ocenění českých podnikatelek proběhne 9. listopadu na regionální televizi.cz.